život je dobrý těžký. závod, ale příště tě rozmrdám, ty brambůrku. Nechal si Klenkra, abych tě porazil, kámo. Ty, já ti dám, dej pozno. Oh wait, my chceme jít pryč vlastně, není s náma ten, hold on. Já jsem úplně v nějakém grey spaceu. Gay spaceu? Grey spaceu, Co tam děláš? No, vole, co jsem to chtěl, já až budu prezident, tak všem lidem daruji osobního Among Us plišáka a osobního fuckshakera. Já tě volím, Štěpo. Jo, neboj. Máš můj hlas. Yep. Yep. Ohnivé křeslo na hrad. Kom. Štěpo. Klenkr je na 3. místě, you better hurry up. I'm coming. I'm coming. Have you ever considered coming? I love coming. Coming so hard right now. I am pissing and shitting and coming. Já přicházím! Insane. Někdy o přicházení! Hell yeah! No tak, dožeň ho, please! You fucking clanker! Kolikátej? Pátej, myslím. Asi potřebuji lepší loadout. A slyšíš mě dobře? Potřebuješ lepší loadout. Kámo, víš co, umřela mi rodina, já potřebuji lepší loadout. Yes. No jedinej B- rank fucking vyhrál. What a fucking surprise. O můj bože, konečně já si můžu upgradeovat loadout. Můžu mít lepší loadout. Bronzový gadget plate? Yes, please. Začíná se mi líbit slovo loadout. Crystal Mine? Fuck that! Who the fuck dal Crystal Mine? Who the fuck? To je vůbec Crystal Mine? Kurva. Proč? A z čeho to je? Sony... Tam těží krystaly? Krystaly? To jsou skurvenci. To jsou krystaly. Kdo vzal Monster Truck? Ne, týpek má Monster Truck. Kdo vzal Monster Truck? This is some bullshit. Kurva, vole, víš co, vteřinu co týpci dostanou bronz, vole, už jedou driving in my car. Já berou Monster Trucky, fucking assholes. Do píči, kámo, to je cancer strašné. Do prdele, kdo mě zase rozříznul? Dostaneš drill a jsi na 1. místě, trust me. Ale já nemám drill. Já jsem 12. Tenhle song je fire! Holy shit! Já jsem trfil Valmeria 2! Kovadliny! Kovadliny, vy hajslové! Kovadliny na vás! Oh shit. Ne! Ten smrt mě přejel, já jsem vyjel z mapy! Ten turn je absolutní bullshit. Tady jsou gejzíry! Tady jsou gejzíry! Jak když najdu místo s gejzírama. Fucking vodní gejzíry! Prosím, nech mě vyhrát! Gejzíry! Shit! Did I win? Ne. Ne, jsem druhý. Did I win? A já myslím, že vole být na 11. místě, kurva. Tahle mapa byl bullshit. Co je strašný, kámo, já se zastřelím. Omega Chao Park, holy shit. Chao Park tě změní jako člověka. Gotek si nevoutuj pro Chao Park, to je nejvíc evil a fucked up mapa, která existuje. Víš co, ten Peter Griffin, never vote for Chao Park on Sonic Racing Cross Worst mistake of my life. Co kdyby si chtěl jít... Kde je Omniman? Co kdyby si chtěl jít do nebe, ale Bůh řekl, sry nemůžeš, nemáš dobrý loadout. Měl jsi mít lepší loadout. Měl jsi vzít křesťan loadout.
Křesťan loadout. Tedy by si chtěl jít do nebe, ale ale před bránama by si měl rival battle s Ježíšem. Prostě si tě otevře takový ten rival battle screen a tam prostě napravo Jesus Christ. Kdo jako fucking race battle? Doslova. Ježíš bude další. Kámo, prdění a smrdění, kámo, prdění, smrdění. Já se nemůžu dočkat na Jesus Christ DLC, on prostě bude, ale on bude mít vlastní, on bude mít jako vlastní ten Extreme Gear, on bude mít ten kříž, na kterém byl. Jeho letadlo bude krucifix. Víš co, ta interakce? I'm here for the people. A Sonic že, yeah sure, whatever dude, let's just race. Dumbass. A Shadow by řekl něco jako, že I don't believe in God. A potom tam přijde Ježíš a on, what? What is going on? A Eggman bude, kámo, když Eggman prohraje proti Ježíšovi, tak bude what? How is this possible? With God, everything is possible. Ach jo. I won. To je tak můj třetí Yeah, good win. for you, bitch ass. Štěpa. Těším se, až tady bude ten team racing, potom se Štěpou nebudeme tak agresivní. Mám je škoda to, že tady nejsou private lobíčka. Můžeš hrát friend match. Oh. A jo. Mohli bychom to zkusit, actually. Třeba mi ta hra necrashne. Yes. OK, teď mi nebudete věřit. Holy shit. Víte, jak vám postupují ty ranky? No. Jak to jde z dola nahoru. Ta lajna. No. Mě lozila moucha po monitoru a literally ve stejném čase. Jak to šlo nahoru, tak šla taky. Ty to posouvala. Yeah. Doing God's work. That's God. That's God. Hele, já mám asi dneska dost. Really? Yeah. Wait. Nebo jako vrátím se za chvilku. Já jsem unavený docela. Okay. Nebo jako v nejlepším přestat, you know. Jo, ok. Tak čus. Ok, měj se, ahoj. Čau.